Krásné odpoledne, děti! Těpic, kamarádi! Pojďte si s námi znovu zasoutěžit o náš zpěvníček se zábavnými úkoly. Dnes vám zahrajeme písničku řemeslnická. Mm-hmm. A vy si zkuste zapamatovat všechna řemesla a povolání, o kterých budeme zpívat. No a myslím, že jich je hodně. Kolik jich je? 16. A správné odpovědi, děti, nám pošlete na náš messenger Gábina a Katka. A všimli jste si, že jsme tady konečně spolu. Hurá, skončila karanténa! Jupi! Co chceš být a na co máš? Na to sám se sebe ptáš. Málo znáš a netušíš, jak se vlastně uživíš. Řezník dá ti klobásy, kadeřník děl na plasy. Jen tu se zelení, který nelení. Kůži látky je hrudit, staré zvládnou by spravit. Nové spíchnou jasná věc, švatlenka a nebo šlec. Pošťák nosí dopisy, odpisy, do píšťaly foukne sklář, vyléčí lékař. Spisovatel vydá víc než jenom herbář. Je, oh, je, to, co znáš a to, co víš. Je, oh, je, nikdy nestratíš. Je, oh, je, bez práce koláče není. Je šaty? A kdo píše knihy? Tak pište správné odpovědi do našeho messengeru Gábina a Katka. Už se nemůžeme dočkat! Těpic, kamarádi!